Dobrý den. Dvě limonády. Velký? Velký. Si u nás posaďte. Sedneme. Keci nemají cenu. Tady volno. Se posad. Tam na mě čekali tři, rozumíš? No. Posad ty vole. Poslouchej. Jeden říká, abych mu dal jako ty hodinky, rozumíš? No, chytili ode mě takovou, že jsem dali ty druhý dva, rozumíš? Hergot, posloucháš mi nebo co? Ty pomíleš! Prdele! Tři tam na mě byli. Tři. Kecán! Ty byli tak možná, že jsou zastáli na nohou. Ty jsi si tak akorát vychcali. Hodně mě za stop! Ty říkám, že tam na mě čekali. A keci nemají cenu. To byla jenom jako záminka, ty hodinky. To už bylo ráno, hudba už byla dávno pryč. To teda ještě hráli, jo. Hele, čurno, pojď sem, pojď sem. Hráli jste ještě, když přišel Tonda, jak říká po té dvačce, nebo jste nehráli, no? Fakt nevím. Co si dáte? Dvě limonády. A máte nějaký sušenky? Oříškový, malinový a horálka. Tak horálku. Vám to nezaplatím. Jestli mi budeš srát, tak tě rozbiju držku. Máš tak svaly jako rád okolo uby, vy? Jsi tam někde zakopám, vzal si hlavou o futra. Jdej mi napít. Lala. Vzal jsem takovou mapku. Cyklistickou. Ty debile! Ty chudáku! Ale se vám to zabije! To tady nebude, nebo bude konec! Podívej, můžeme jet tudy, na vyhlídku. Měla by tam vést stezka, pomoci, jak tady jsme mohli. Dělej srabe. Ty na páku dostal. Jsi normální vypitej vidla. Za chvíli neudržíš ani ten traktor. Hej, udělej to, prostě! No, tak nevím. Thank you.
Dobrý den. Promiňte. Teď ty. Promiňte, ale to já nemůžu dokázat. To... Podívejte se na moji ruku, kdybych si ji zlomil. To je hrozná rána, to umíte jenom vy. Keci nemají cenu. Dělej! Bude to! Já jsem nic neudělal. Dělej! Prosím vás! Teď ty! Já musím jít, mě tam někdo čeká, prosím vás, nechte mě bejt! Prosím vás! Rozumíš? Ti říkám, je to jednoduchý, jenom musíš dát ránu, hroznou ránu, představ si, že jí někomu dáváš. Představ si, že jí dáváš mě, rozumíš, dáváš mě, já ti pomůžu, já dám ksicht, tady na dveře, představ si, že tu ránu dáváš mě. Kde jsi byl tak dlouho? Málem jsme zapomněli. A byla už placená. Však se na vyhlídce bude hodit.